Zdravím a vítám vás všechny u Shouna. Jdem se teda zase vrhnout, kde jsme skončili. Máme tu spoustu věcných záležitostí, co se týče našich obran a všeho možného. Doufejme, že to zvládnem. Že vůbec zvládnu se probojovat skrz tohleto všechno. Ale věřím, že by to mohlo jít, no, věřím, že by to mohlo jít tady. Co bychom ty meče by získal. Tady ten náš, ti by se mohli spojit a jít do Echizenu, tam bude taky potřeba nějaká armáda. Tady bude potřeba asi ještě něco leco vybojovat. Jednou jsme odrazili. Nicméně všichni víte, jednou nestačí. Zde jsme se vlastně minule naklikli tyhle hrdinský mich s Tetsubem. To by se mi možná hodili nějaký hrdinský jednotky. Ale jedny bombišky, tohleto, celkem rychle se přecvičíme a on tu má samý odvedence, takže příští kolo bychom mohli vyrazit klidně, možná bude jaro. Pak to tam nějak udržíme. Je tady důležitý nic neprohrát a pokračovat dál, dál a dál. Modleme se, přejíme se, ať vítězíme, 21 provincií, 4 chybí. Z toho teda ty dvě klíčové, u kterých jsme. Mohlo by to jít. Akorát ty leti nám to trošku házejí vidle. Takže na nás furt běhají s těma elitníma jednotkama, no. Ale on tam brání průchod, že by. Jasný. Jedna rychlá obíhačka. Radši uložíme a jdeme na to. Já nevím, jestli se mi to chce riskovat automatem. Ale radši ne. Až vidím, jaký jsou tam stavy. Kdyby akorát řekli, že no, ty jsi si nechal zabít tady ty všechny družníky a ahoj. Až to radši vybojujem, nebudem líný. Ale čeká nás ještě do stavu, no, jako co jsem tak počítal. Tak třeba takových 6, no. Musíme vydržet, aby jsme to vyhráli. Protože nějaký 6. 7. tam doběhnu do Sagamy. Nebo zabral bych, myslím, že Musashi. Což nemusím, ale pomohlo by to. Tak, náš plán je jasný, to už máme naučený. To je část. Takže jeden plot. Druhý. Pak obsazujeme většinou tuhle tu část. Tady tu část. Tak aby jsme mohli doběhnout s jednotkama. Tady si jedy dáme. A ještě nám docela zbyly. A hodně běhají tady odtud, takže pokrejem. Semka si hodíme odvedence, no kdyby se mi ta kamera teda naházela až do Ameriky. Přesně tam vždycky chci mít ty vojáky. Šup, šup, šup. Máme jedny, tady máme druhé. Ty si dávám, pokud vím, semka nahoru. Tudy moc nechodí, já si dám radši ty odvedence semka. Třetí meče tady, kdyby náhodou, a zbytek otočíme šelem takhle na nepřítele. Jak to vypadá, je to jako vždycky. Tentokrát teda kole. Nic se tady za směrů. Tyhle, odtud nám nejde tentokrát vůbec nikdo.
to je až k nevíře. To je až neuvěřitelný, že tam nikdo nejde. Takže se tam trochu otočíme na ně. Chlapy, tudy a taky tudy. Generál se taky musí teda otočit. Bez našima měchama. Jinak to máme celkem pokrytý, až teda, ale už po nich palte. Tady v tomhle tom ohledu nejde nic a naši oši se připraví na svoji pozici oblíbenou. Konce jedni už budou mít teda útočníky před sebou. Jinak co tu běží? Naginata, Luki, Naginaty. To jde. To by nakonec se tady objevili. To budou asi posily jejich. Takže přátelé, krapec zpět. Krapátko zpět. Takže bychom možná mohli ty luky dát takhle jenom. Mezitím co to všechno vystřílíme, dobrý, běžíme na ně. Takže takhle by to šlo, hele, oni tam konec, ok, nakonec tam přešli za tu zítku. Ještě chvilku vydržte. Zautočte. Jedné meče tudy. Jdou potřeba. No, jak mě na to tu rupne, tak jsme v bezpečí. Tak jim pomožte. Tudy. Jak to vypadá bezpečně? Se dalo říci. Tady dáme obchvat. A to se zlomí, jak nima začne probíhat. To se zlomili, výborně. Zautočte. Michy 7-7 nemají vůbec špatný staty ani na blízko. Our general is in grave danger, my lord. Kde se flákají docela. Samurajové to celkem kosí. Máme po vybuzení měchů. Ale nepřátelé se nějak vrací, to je nepříjemné. Jsou fuč. Možná vrátíme s těma našima. Máme
nepříjemné ztráty. Se mu furt vrací ty luky, a nepříjemný. Čišníky nám taky docela vykosili. Tak trošku ho flambujte. My lord, a glorious victory will soon be yours. No, nebylo tak čistý, jak bych asi chtěl, ale daří se, no, je odvracet. Ale má nějakým způsobem furt lepší a lepší luky mi přijde. Jako, myslím si, že dřív jsme to zahráli čistěji, nebo jestli jich mají prostě víc těch lučišníků, no, tyhle jedny nám dostali. Odvedem se s luky. Statečný, to chtělo hodně umu a úsilí. Tohle bychom ale mohli zvládnout, si říkám. Jako... Zkusme. Jako pomohlo by nám to strašně moc, kdyby přišel tady Inoue o svou armádu. Tak my to tady s tím plotem jako vymyslíme. To mě vždycky trhá hlavu, nervy a všechno. Nicméně, viděl bych to, že se budu prostě držet při sobě a uvidíme, odkud půjdou. Takže hlavní armáda jde tudy hlavně. Máme nějakou možnost využít nějak terén nebo tak? To upřímně si myslím, že nestíháme, no, využít terén. Ale říkám si, že... Co tady jde? Luky, luky... Luky... Luky, luky, luky... Co jsou tamhle? Luky a luky, takže on jde na mě prostě rašuje zepředu. Že jsem je minul úplně. Jsou všechno až jasně pěší samurajové. Tohle je poměrně těžká jako armáda. Nebudu říkat nic, jo. A se jí postavíme tomu hlavnímu voji, no. Zbytek by šel třeba rozehnat jednou dvěma jednotkama. To bychom možná mohli udělat takhle. Akorát si to uděláme spíš takhle, protože tuhle letovskou budeme chtít při sobě. Se obávám, jak já to tady udělám, no. Mě prostě obklíčí a bude mě tu kosit, no, hlava nehlava. A možná bychom mohli tady vypřepadnout. Chvilku držet proti ním. Tady by se dali možná zlomit ty jedni hajzlíci.
Our general is in grave danger, my lord. Je to všechno takový gamble, no. Momentálně. Ale když se mi podaří možná uklíčit, tak by se to možná mohlo zvládnout. Zavíme se těch střelců, co tu jsou. Měříme mu generála asi rovnou. Číšníci by mohli dostávat poměrně, výborně, zaměřte tam ty. Nově zapálíme. Výborně, rozšujte je. Perte to do nich. Takže v obklíči bychom to mohli docela uhrát. Výborně, ty jsou zlomený. Tím pádem se nám otevřela další, uvolnila další jednotka. Pojďte, pojďte, kluci, pojďte. No. Nerupejte hlavně, kluci. Myslím toho parchanta jeho. Odflambujte ho. Víc se obkličte. Výborně. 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 Ježi, on tu má ještě tyhle ty jeho jízdní hajzly. A se zabitím generála by to mohlo padnout. Výborně. Pojďme. Pětujte jim palbu. Na ně. Na ně, na ně, na ně, na ně, na ně. Žeňte ty hajzly. My lord, a glorious victory will soon be yours. Je to tam. Je to tam, je to tam, je to tam. Tohle ho hodně zabolelo. Suruga, vhodný k velení. Potřebujeme generály určitě. Ajajaj, tyjo, koukali jsme na ty měchy, že oni mají dobrý staty na blízko, ale docela. Mají malý počty, trošku. Ale jsou to mém schopnější, řekněme, družníci. Něco mezi družníkem a samurajem. Můžeme poměrně nepříjemný, no. Uložíme, zkusíme, prostě říkám, musíme všechno teď vyhrát. A nic nepřijít. Jinak padnem. Protože momentálně se nám počítá úplně každý sídlo. A úplně každý potřebujeme. Máme hodně luků, to se mi líbí.
Když nevím, jestli teda jsme schopni přestřílet ty mnichy bojový naším počtem, no to přesně jsem vybral. To vyplatí se je dávat za templo nebo ne, protože oni jsou strašně přesný ty míši. Oni jsou strašlivě přesný ty bojový míši. Ale asi jo, asi je dáme radši za plůtky. A schválně bych držel tu pozici nějak. Možná si je dám ještě takhle. A myslím si, že půjdou předem, nebo oni často chodívají tudy. My zkoušíme to, když tak to předěláme. Tyhle trefa. Říkám, oni hodně chodí tudy právě, no. Nevím proč, tady největší ten přechod asi pro ně. Ještě jsou taky nějaký bojový mniši. No víte, mají ty náramenní štíty. Družníci tohle, no je tak jako... Dá se to nazývat vítěznou armádou, no, ne, že ne? Budeme na ně potřebovat koncentrovat palbu, si myslím. Já se odvelem ještě jednu jednotku ručišníků. Pak potřebujeme se na ně zaměřit. Míře tudy. Asi počkáme, až povylezou nahoru možná. Uvidíme, jak ten lučišnický souboj budeme prohrávat, vyhrávat. Hlavně tu jízdu nesmíme nechat v nás vlítnout. Vypadá, že možná do nás jedou. Ježišmarja, já jsem se nechal jednotky tady. Au. Vypadá to, že zastavíme, ale... A trošku to vypadá... nepříjemně. Nice, General Fallen. Vždycky rádi slyšíme. Musíme co nejvíc unavit. Přemýšlíme si... Ty meče pošleme trochu se zpožděním. Au. Kam běžíte? Utočíme, chlapi. A generál. To se mi docela líbí. Oni nás docela kosej, tyjo. Oni nás ty družníci, jo, nás kosej strašlivým způsobem. Dejte do nich prostě, chlapi. Dovedenci. No, tohle vypadá hodně zle pro nás. Kompletně tady na naše skvadra střílela tady. Nice. Bylo to teda hodně těsný.
ale nakonec se povedlo. Bojový mniši jsou těžký, těžký, těžký. Ještě když mají vypředu družníky, který jim to držej. Au, au, au. Pěkně nepříjemný, přátelé. Tak přežili jsme jeden tah. Že ho zpozoruje úplně každý, kdo má oči. Ale to zatím dobrý. Zatím to vypadá, že jsme celkem na koni. Co se vojenství týče. Ale si uteč. Zbabělče. Čím víc setneme generálu, tím líp. To má ještě pěkný hvězdičky, no. To mohl by dostat levlík ten náš. Ne? Moc mu to nedalo. Ale dobrý, nejsou tu jako armády, které nás ohrozí. Ale bombičky bychom mohli získat. Bombičky. Bombišky, ty máme rádi. Tak tohle jenom pána vyhodíme. Máme tam bombičky. No, tam nedoběhnu, no. A stejně už to je potřeba, podle mě. Mluví kam vyrazil, jestli na loď. To je taky možný, že vyběh na loď někam. Tím bychom získali avu. Vedré družníky ještě vylepšený, to neber to. Bych byl bláznem, šíleným. Nebrat takovou levý hodu velkou. Další meče. Kde verbujeme meče. Tak ty utíkej. Ty podpoř svého pána. A letíme. Už se nesmíme zastavovat před ničím. Ty posily posílat si postupně. Já si i říkám, že radši doběhnu dál. Oni ho doběhnou. Oni ho postupně doběhnou. Zadáme jim cestu. Abych na ně trochu zapomněl. To je tři tahy, jak my se k tomu ještě dostaneme normálně k těm velkým prachům. Co to tady je? Samurajové. No, pekelně hodně samurajů. Tak. Pošleme si ty jednotky ale takhle, vím, že furt měním plány dokola. Ale je to potřeba, no. Nemáme ještě
žlutou provincii. Hele, nikde. Akorát teda tady máme problémy, ale vypneme daně. To nám nevadí, tohle dobijem. 22 a klíčová. 23, 24, 25. Nám to takhle hezky vychází, nicméně si říkám, jestli musím být tady doma zalezlej. Jestli přece jenom nepoužiju. Postavička dělá 3. Kdybych použil jeho, on by to tam dal dohromady, co? Tyjo, to přijdu o líťo. Nahlížet na obec. 4. Chtějí se nám postarat 4 jednotky? Mohli by. Jako mohli by, no, ale ještě chvíli počkáme. Ale máme jistotu toho, že to asi zvládneme tam se probít. Pár máme 1, 2, 3, 4. A když tak, kdyby se tam nemohl pohnout, tak 4 ještě tady Musashi. Ale vypadá to dobře. To tady uložím do našeho saveu. Pojďme. Tenhle ten díl už to bude. Ten už musí být vítěznej. Ale schválně, jo, automat, pozor. Kolik jim to dá? O, jo, už. Kolem 300 kilů, jo. No, dobře, no. To doplníme, že jo. Jak mi nadává přes to moře. Kšuc, Michu. Tak to je luxusní schovka, kámo, ale jako to... To, jak ses tam schoval. Jak to, že jsem tě neviděl, jak to, že ses neozval. OK, no. Jo, tím když je porazíme, tak město je jakoby naše, že jo. Když tyhle ty porazíme. To už nemá co bránit Avu. Zajímavý pidi plácek. Ty bomby by mohly být velký klíčový rozhodnutí, jako. Většinou se na sebe nablobíme. Všichni. Jen odvážný muž je ochoten točit si nad hlavou bombu na prohlásku. To je pravda. Ale záleží, jak moc ta vaše odvaha hraničí s šíleností. To se na to zvědali, na tohleto. Jak nám to půjde. On je rychlejš, no, na tom kopci. To bude řežba. Si myslím, že ty lučišníky tam ani nedostanem. My budeme muset s nima střílet takzvaně přes kopeček. Že odvrátíme generála. A ty bomby bychom možná mohli hodit sem nahoru, tady to obsadíme. Tak
No to jsme schopni obsadit, mi přijde. To ten vršek. Až nima prošli vyloženě. Tak. Takhle taky. Pojďte do ní, chlapi. Tak to máme s lučišníkama, co? Pojďte do nich. Dáme se našemu lordovi stát a bojovat. Nám tu chátru drží pohromadě. Ještě bomby, kluci. Zvládnete. Státa bojovat krásně funguje. Vím to duplo. Měli šanci. Pár bomb, hele, a byl ovšem. Pár bombiček a byl ovšem. Moc nás to ani nebolelo. Kolik měli bombičky schválně? 14, a to hodili jednou. Tude. Si říkám, že ten Echizeno musím posílit víc. Asi nebude držet takhle věčně. Jako každý spozoroval, ne? Mýho ninju. Ochrana lidem z této provincie dodává odvahy, velká vojenská posádka. Pokračujte v dobré práci. Tak nepřekážejte našemu pánovi. To oni by mohli, on by rovnou mohl sám jít na tu, to, na to Sagami. A mezi tím by ostatní, tady šmudíci, mohli ze Surugi jít na tu Izu. Tím bych si strašně pomohl. Vyšlo.
Říkám si, že ty meče radši pošlu tam přece jenom. Tady ty pošlem tady. Počkej, to bys mohl možná semka. Až ono to je jedno asi, no jako. Třeba budou asi na obojím. V obou místech. Štopáni dostali pěkně vypráskáno. Počni. Výtečně. Tam postavíme tu cestu. Vojsko bychom měli mít plný, si myslím. Nějaký jednotky. Ty krása, takový kousíček. Jenom to nepokazit, dámy a pánové. Jenom to nepokazit teď. Jenom to nějak nepokazit. Jsme si možná tady mohli pomoct pár jednotkama, co? Co říkám? Ty mi to docela láká, jako vyrazit s tou armádou. Kolik potřebujeme tady mít? Minus 3 a bude to ještě minus 4 dokonce. To je nepříjemný. Tak ty nejvíc zraněný tu necháme. To je zbytečný třeba. Možná tady jedny. Přihodíme. Tak nedáme jim to zadarmo vůbec. Jsou to proradní zbabělci, a tak se k ním budeme podle toho chovat taky. Jenom to tady budu prozkoumat k Mimasace. Tím ninjou. A zjistím, kdo tu všechno je a není. Přece jenom tady mám velkou armádu, kterou nikdo neporazí podle mě už. S takhle nadupaným generálem, s tatama, který mají ty jednotky. Ani náhodou. Tady by to mohl být problém, takže doufám, že z Izuma nic nedorazí dalšího. Takový drobný kousek. Fakt už jenom potřebujeme, aby tady... To jsou tři tahy, tyjo. Než budeme schopni něčeho dosáhnout. Šest. Všichni zraněný. Se vyrazíme kupředu se všema jednotkama, co můžem. Ten má jasnou cestu.
Tam musíme prostě zvládnout. Nevěřím, že bychom to prohráli teď už. To jestli prohrajou, tak mě něco extrémně nenávidí. Jaká vyšší moc. Budu držet tyhle ty přístupové body našima velkýma armádama, tak prostě to nemůže selhat. To je parchant. On mi uplatil jednotku. Činnosti agenta. Tak. To nám bohužel teda narůstá to napětí. Budeme tu nějakou jednotku, jeden tak se teda obejdeme bez velkého prach penízů. Bez extrémních peněz, že ano. Ještě nějaký luky, nějaký kopíčka. Tady tu armádu bychom... No, nevím, jestli mohli. Tak se nějak pospojujeme na ně. Ne, že by to teď mělo už nějaký velký hlubší smysl. Něco takhle verbovat, ale... Výborně, výborně. V případě můžeme volně postupovat. Nádhera. Poslední provincie a to je Sagami. Nám zbývá. Přístav opravovat nebudu. Ty pole asi taky nebudu furt ničit. Blázni. To vypadá dobře poměrně teda. Rugu bychom ale opravit mohli. Tady nám snad nehrozí nějaký plundry velký. Když vlastně jo. I když vlastně hrozí, tak ještě radši jedno rychlé uložení. Protože fakt dva tahy nám chybí od vítězství. Dva pouhé tahy. Ajajajajaj, vyloďovači další. Lumpové. Co řídí se nějaká velká... Jsem se říkal, že se řídí nějaká velká armáda. Tyjo. Možná tam jenom čachruje s agentama ta Kaga. Ojojojojoj. Demoralizovaná.
To nevypadá, že by tu bylo něco velkého. Co nám tu bude prudit? Co to je tenhle nahoře se jako řítí poměrně velký vojsko na naší malou osadičku. To je nepříjemný, jo. To je hodně nepříjemný. Možná podpoříme ještě ten Echizen. Ale kdybychom ztratili Echizen, tak se jako tolik nebojím o to. Protože my jsme schopní dobít i Musashi, když tak. Ale byla by to škoda, no, o to přijít. Vlastně akorát zbytečná škoda. No tak uvidíme, jestli se na nás vrhnou. To zatím na nic nevypadá a Tajrové, no, prostě asi jdou s nějakou elitkou, no. Ale řekl bych, že se vylodí tady u Setsu, no. Těžko říct, jako teď záleží fakt na nás, no, jestli teď si ustojíme, je to naše. Pokud neustojíme, tak jsme prohráli. Jdeme rozhodnout. Napětí teda vzrostlo na maximální úroveň. No tak tohle je pohoda. To nemůžou vyhrát. Ani na automat. No vzali mi teda jednotek, až to hezký není. Kagawa teda, ne Kaga, ale Kagawa. Ojojojojojojojoj. Takový, já se na to měl vybojovat, no, tamto. Já jsem to měl vůli vybojovat. Teď akorát to budu trpět. Byl línej. Zbytečně. Jestli jsem já blbec tam neměl náhodou odmítnout zaútočit. Jsem se na to vzpomněl, že to tam bývá, no. Ale tak máme jednotek dost. Když budeme šikovný, tak to zvládneme teď. Ještě. Ale jenom když budeme šikovný. Oni mají živý jednotky. Ježišmarja. Přinutíme prostě bojovat jednou stranou, druhou zlomíme. Narbumuty, moje odvedence, to je družníky s meči dozad, zase. Chytíme ho, jeden boko chytí, druhý ho převalí. Už tam zase, no, už zase valí s těma generálama. Se valí z generály.
Tohle bude poměrně nebezpečný. Co to sleduju? Tohle ty hochy tady budu potřebovat. A nebo to vyřešíme těma mečma. Prodáme se tady mezi nima. Our general is in grave danger, my lord. Nějak úplně zběsile obíhat, jo. A něco potřebuji generála ke svým dostat. Our men are running from the battlefield. Shameful display. Tak, potřebujeme naše kluky tady. A to prorašujete. Mám v zádech, ne, toho parchanta, tyjo. Neuvěřitelný až. Výborně. Držte, držte, chlapi, držte. Ta bojovat. A jak si moc zvykám na ten zpomalený režim, no. Cházím na to. Co pro to, tyjo? Ajajaj, jestli jsem fakt tam tím automatem neudělal chybu, no. Jako automat je většinou chyba. Kurňa. Kurník, jedno kolo potřebuji přežít. Jedno jediný kolo. Thank you.
Krása, to je neuvěřitelný. Ten automat byla kravina hrozná. Největší kravina na světě. Byl línej už to prostě udělat a... Akorát mě to bude stát hru, tyjo. Ne, nezlomím. Oni nemají generála, nemají tu nic. Prostě se nezloměj. No tak GG, no, jsme prohráli. Bomba. Gratuluju, ty vole. Je byl jeden blbý automat a prohraješ prostě, no. Protože nejsem schopný zlomit družníky a jakýkoliv jednotky prostě bez generála, no. Pojďte dostat, kurňa. Generálský jednotky, tyjo. Propadený. Máme teď pane generál a je to v pytli. Celý nám to umře. Ty kráso. Pojďte uši. Our entire unit has perished, my lord. Krásota. Tyjo, o takovou velkou armádu jsem přišel, ale to je hamba, hamba mi. Je neblbý automat, tak to vidíte, no. Nedávejte automaty. Krása, takový dobrý vojáky. No, tohle by neusobí tak hrozný. Ale on má generála a já ne. On má generála a já ne. Ach jo. Ty krása. No jsem mlha, jo. Že to AI miluje se vybírat tyhle ty počasí. Tak mi to jasný, že to je jenom jako... udělaný, vygenerovaný, jak to nazvat. Uděláme asi to naše klasické rozmístění, mně se to docela líbí. Vypadá to, že to AIčko takhle chodí, no. Se většinou stačí naučit cesty toho AIčka, ale tentokrát ale změnili trasu. Nebo jsem se špatně rozlít, ale spíš to vypadá na to druhý. Že opravdu změnili trasu. Tak ubereme tady ty krajní. Koukneme, co tu má.
Jedny lupky. Jinak pěchotu. A tam má generála. Tady by se to dalo zlomit. Tím pádem... Tady na tu druhou stranu. Tady si necháme... ty kupinky. A semka na tu letu si dáme ty meče. A prostě zlomíme čelně. Obklíčíme, zlomíme. Chvilku podržíme tu generálskou jednotku. A pak se s těmi tím otočíme, vrátíme a rozdrtíme nepřítele. To si myslím, že zní jako je jako dobrý plán. Už se mi z toho koktá. Jsou. Tak musíme hlavně držet. Vedete veškerý jejich nápor. A když budeme stát hrobaně při sobě, tak to půjde snad i. No, už se to tady začíná všechno zbíhat na nás. Už si tu přepravím ty jednotky. Já mám ještě chvilku pod lučišnickou palbu, když asi bychom už měli vyrazit. Tím, co proto, pořádně do čumáků. Když budou jednotky za sebou, tak podporujou jednotku. Takové se budou podporovat navzájem. Ještě trochu bych byl rád, aby se přiblížili. Tady na dosah ten generál, to je lákavý hodně, no, sejmout. Ne, že by to nebylo lákavý, no. Tak asi čas zaútočit, si myslím. Jsme akorát moc pod tou horečnatou palbou jejich. Ty chlapi, jdem na ně. Ale, komu umírá generál? Komu umírá generál? To bych nechtěl. To bych nechtěl. My lord, their general has fallen. Nice. A cutting blow. Případně se vraťte, hoši. Tak, přeženeme se jako vlna. My lord, a glorious victory will
Teď je ta bitva doslova o tom, že jsme uřízli hadovi hlavu. Tohle bylo opravdu uříznutí hadovi hlavy. A celkem i s pěknou jako vstupte. Tam není důvod cokoliv se snažit. A víte, co my jim na to? My jim na to co? Přesně tohle. Je to tam. Victory is ours. The blood of our enemies has purified the land. We will change Japan forever. This is the time of the shogun. Takže dní bylo úspěšné. Sláva, japonský lid byl sjednocen pod naším praporem. Příběh o našem vzestupu se bude vykládat po mnoho následujících generací. Máme to. Dámy a pánové, já vás můžu vlastně tady uvítat u naší tabulky a spíš se s vámi rozloučit. Rozloučit se s touhle kampaní, bylo to teda kurně náročný, hodně těžký. Dlouho jsem si myslel, asi před 20 tahy, že to nedáme prostě, je to marný, že to nejde zvládnout, že je to úplně jako v pytli, nezvládnutelný. Ale dokázali jsme to. Dokázali. Ukázali. Děkuju všem za podporu a všechny. Nejspíš si budete užívat tady ten Shogun 2 maraton, protože to všechno vydám v jeden den. Takže jsem zvědavý, kdo to všechno zkoukne. Nemyslím, že v ten jeden den, ale celkově. A můžeme se podívat jen tak zlehka, jak jsme na tom byli, ale nebylo to nic slavného, co si budem. Nebylo to vůbec nic slavného. Válečnictví, ztracené 20 provincií, dobitých 24, jak víte, že to bylo takový dobít, nedobít. Celkový počet bitev 180, z toho bylo 156 vítězství, opět klasických a 7 hrdinských. Námořnictví jsme teda všechny prohráli. Neverbované jednotky zničených, no, to je velký rozdíl. Agenti. Žádný generál nám nepřebyl k nepříteli, to je velký plus. Dokončený mise 1, 8 těžkých rozhodnutí, 6 narození. Postavené budovy. Tady si to když tak projete, koho by to zajímalo. Tady bylo to. Máme to. Já jsem na to rád, že už to mám za sebou, teda upřímně. Není to vůbec lehký. A děkuji všem za podporu. Nic víc tomu asi dodávat nebudu. Snad vás to bavilo.
Uvidíme, jestli budeme zkoušet ještě jiný kampaně v Shogunovi. A zatím se mějte, co daří, a já se asi půjdu zatím věnovat něčemu jinému.